Opakování dělení číslem 4, strana 16, cvičení 2. Přečteme si zadání. Vypočítejte, zakroužkujte podíly, které jsou menší než 4. Takže po vypočítání budeme zakroužkovat podíly, které jsou menší než 4. Jdeme na počítání, zavřete si oči, diktuji a snažte se počítat rychle. Jsme připraveni? Tak, ano.

36 děleno čtyřmi rovná se 9. To byl poslední příklad. Stíhali jste? Pokud ano, všechno v pořádku. Pokud ne, ještě procvičujte dělení číslem 4. No a ještě podíly. Je to dělení, výsledek dělení se nazývá podíl, takže vybíráme ze všech výsledků, ze všech podílů menší než 4, tak toho moc nebude. Menší než čtyři je jednička, dvě, nula. A ještě tady jsem zase přeskočil. Tak, teď by to mohlo být všechno. Kontrola. Máme to správně. Takže pokud se vám dařilo, jenom dobře. Pokud ne, raději ještě procvičujte.